Nelhali jste se, že listopad bude deštivý a šedý? Spletli jste se. Letošní listopad bude především žlutý. SpongeBobovský žlutý. Je ideální čas pro SpongeBobův žlutý týden. A to znamená spousta legrace. Nové epizody vysíláme celý týden. Největší podmorské dobrodružství všech dob. Nickelodeon a SpongeBob obarví listopad na žluto. Houbovsky žluto. Žlutý týden se SpongeBobem. Začínáme příští pondělí, 26. listopadu na Nickelodeonu.